Zástupci technických služeb různých měst a obcí z Litoměřicka i dalších regionů si přijeli do Litoměřic prohlédnout nejnovější typ svého oblíbeného pomocníka pro úklid a údržbu komunikací. V rámci svého dne otevřených dveří zde společnost KIS Plus představila nový model univerzálního kloubového nosiče Holder C250, respektive C270. Dneska tady představujeme novinku v tomto výrobním programu, která de facto nahrazuje doposud nejprodávanější model označení C245, který z našeho okolí mají technické služby Litoměřice, technické služby Mělník, technické služby Kralupy, obec Čížkovice, město Lovosice, takže je to stroj poměrně velmi rozšířený. Velkou předností vůbec těchto nosičů je jejich univerzálnost, to znamená, že s jedním nosičem můžeme pracovat během celého roku, takže v zimní údržbě, v letní údržbě a v dalších pracích, které de facto města potřebují. Jsou to všechno kloubové traktory, což je výhoda právě na to najíždění a sjíždění schodníků. Jsou to stroje úzké, takže se vedou na úzké komunikace a jsou to stroje velmi výkonné a kvalitní a robustní. Hlavní a unikátní výhodou je celková odpruženost stroje. Nový model dále nabízí větší komfort pro obsluhu, větší zvedací sílu a lužnou plochu nástaveb, lepší přístup k motoru a podobně. Přítomní zástupci technických služeb se vesměs shodli na tom, že by nový model při dostatku financí pro svůj vozový park i hned zakoupili. Využíváme to hlavně na zimní údržbu, protože zima tak jako pro každýho, ty poslední dvě zimy jsou vošklivý, jako nebo byly vošklivý pro nás a změnou zákona o chodnících, kdy teda obec je zodpovědná za úklid chodníků, tak téměř ničím jiným, nebo ne ničím jiným, ale uklízíme toho zdrama a jsme spokojení s tím. Pro podmínky města Mělníka, kde vlastně, ačkoliv jsme v Polabské nížině, tak ten profil je tam poměrně kopcovitý, tak ten stroj bez problémů ty kopečky zvládá. Co se týče servisu, tak bych chtěl pochválit tady firmu KIS, že zatím jsme neměli jediný problém s nima, jsou schopní okamžitě reagovat na jakoukoliv poruchu, přijedou v podstatě, dá se říct, až do hodiny bych řekl.